Dobrý den, ahoj všem. Já se jmenuji Michaela Gemrotová a momentálně vás zdravím jako Angelika v muzikálu Angelika, muzikál Michala Davida, a já se moc na vás těším, protože 23. novembra, čestně listopadu, přijedeme k vám na Slovensko a moc se na vás těšíme. Doufám, že vám přinesme krásný zážitek. Tak ahoj.